Takže dámy a pánové, já jsem Odlet a vítám vás tady u nového videa. No a dámy a pánové, dneska jsme tady zpátky u hry San Andreas a jsme zpátky na serveru VTLS. No a nebudeme vůbec se ponáhlat, jak by řekli bratia Slováci, a dáme si první event, který tady máme. První event, který tady máme, se nazývá Keep the Pace. A moment, já si nepamatuju úplně o čem je, abych pravdu řekl. Tak, dostaňte se do cíle, jasně, dobře, tak jo, aha, pozor, to je závod. Jo, to je tohle, jo, to je to, já už přesně vím, co to je. Musíme držet určitou rychlost a hlavně asi nesmíme být poslední. Každopádně ta rychlost je to nejdůležitější, co teď musíme udržovat. Tak pojďme rychle, jeď. Atlete, pojď, hele, před náma nějaká kosatka Tom Hazardy. A pozor, ty kráso, že bychom to vyhráli. Dneska totiž si dáme takovou menší výzvu, o který vy ještě úplně tolik nevíte, ale je to výzva ohledně toho, že když vždycky prohrám nějaký event, tak musím zvednout startovní eventu o 10 000 dolarů. Takže v dnešním videu můžeme vyhrát spoustu peněz a taky jich spoustu prohrát. Doufám, že to zvládneme. Ne, opatrně, já nic nedělám, v klídečku. Tak, tady to přejedem a do prčic. A ztrácím rychlost, ne, dobrý. Furt jsem to ještě jakž takž udržel, ale podle mě je docela blbý, že jsem poslední, jo. To si myslím, že je malinko nevýhoda v aktuální situaci. No, ale to nestihneme už dohnat. Jedině, že by ten před náma klopítnul. Ale ten podle mě, ten si myslím, že jo, klopítnul, on vážně podívejte se na to, viděli jste to, my jsme to vážně dali a podívejte se na to, teď už nás nikdo nemůže zastavit a ten týpek normálně to zkazil, on to zkazil na konci toho závodu. No dobře, ještě jede za náma, ještě jede docela blízko za náma, ale teď to nesmíme zkazit, pokud to teď neskazíme, tak jsme vyhráli celý tenhle ten závod a hned první event by byl vítězný, ale teď to fakt nesmíme vůbec zkazit, jo, jestli teď zkazíme, já jsem přejel ten checkpoint, ne, tak to ne, tak to je špatný a podívejte se, ještě jsem bouchnul, no to snad, já jsem to vážně zkazil úplně na konci, no jako, upřímně si myslím, že jsem to měl vyhrát, ale dobře, prohráli jsme tenhle ten event, takže zvyšujeme naší price na 20 000 dolarů a jdeme na další event, takže dneska očekávejte takovýhle víc záživnější díl. Dál si dáme event s názvem Get Away, což je docela taky můj oblíbený event, tady mi zase někdo píše čus, tak já mu napíšu taky čus, tak výborně, a jak jsem řekl, musíme zvednout cenu za jeden event na 20 000 dolarů výherných. Doufám, že se nedostaneme až někam k milionu, protože přece jenom znáte moje talenty na prohrávání eventů, ty jsou jako velice rozvinuty. Tak, jsi v organizaci? Hele, kámo, já si myslím, že jsem v organizaci, nebo nejsem. Hele, ale zkusíme to jako maximálně, to budu hrotit teď s tím, že to prostě zkusím dát jako první. Jo, zkusím to tam přeskákat jako první. Do komentářů pod videami píšete docela málo tipů na další videa a já tím pádem moc jako nevím, co by vás extrémně zajímalo tady právě ze samopočka, ale tak hele, vůbec se toho nebojte, normálně mi napište do komentáře, můžeme si tam spolu poodpovídat a bude to super, jo, budeme točit třeba něco, co se vám líbí a výjdu vám tak daleko víc vstříc. Výborně, event nám začal právě teď, už nám jedou první dosky a hele, budeme to normálně, já bych to prostě riskoval, já bych to normálně regulérně přeriskoval, protože čím míň my pak budeme mít vedle sebe soupeřů, tak tím je to podle mě lehčí, jelikož se tolik neblokuje, no tak tady ten týpek, tak pan Kostka, ten mě podle mě zablokuje, ale dobrý, hele, zvládáme to, zatím si myslím, že jsme docela daleko, tak tady to přejdeme jednoduše, bum, a kam teď, sakra, kam teď, do prčic, to je hrozně daleko. To já vám říkám, že tohle to je hrozně daleko a mě už se to. Ne, dobrý. Oh, ne, jak to, že jsem prohrál? Teď to se jenom podle mě laglo. Nemůžete se připojit do minihry, když jste byli napadeni. No tak to je fakt blbec. Já normálně míňám love, jo. Míňám love, protože no, tať píše postal, o čem bude video. No, nevím, jestli to bude mít úplně nějaký specifický. No, dneska to bude asi zase o těch eventech s tím způsobem, že vždycky navyšujeme tu odměnu, pokud se nám to nepovede. Tak počkej. Já tady zapnu padák a ne, kámo, vůbec mě neblokuj, vůbec mě neskoušej tady blokovat a on dopadne, no a on mě ještě zablokuje, hele, sledujte to,
Tak výborně, Atlet Score 30, protože mě zablokoval. Jak jsem slíbil, tak taky konám. Teď tady máme teda event za 30 000 dolarů, tak snad už se nám to povede, protože nechci úplně skončit holej, jo, chci mít nějaký peníze asi. Takže event, pojďme na to, výborně, a je tady můj oblíbený, tenhle ten jsem několikrát vyhrál, teda aspoň si to tak jako matně vzpomínám, jestli jsem mu nevyhrál, tak sorry, ale podle mě tady ten event jsem několikrát vyhrál, takže by mi mohl teoreticky jít, podle toho usuzuju. Tak výborně, event nám začíná za 4 vteřiny a já jsem naprosto ready to teď už konečně vyhrát, takže pojďme na to za 3, 2, 1 a jdeme na to. Já vím, že tady ty eventy jako hodně opakujeme, ale fakt, jak říkám, to je snad moje nejoblíbenější činnost tady na VTLSu, dělat eventy, jelikož prostě je to super. Jako musím říct, že ty eventy jsou fakt super, ale zatím se nám daří, tak opatrně, já nebudu příště nic říkat, jo, já fakt nebudu příště nic říkat, no tak ty krása, já budu dneska hrát tak o milion, jako, budeme hrát o milion a stejně to nevyhrajeme, podívejte se na to. Já fakt nemůžu nic říkat, protože jakmile řeknu, že se mi třeba začne dařit, jo, podívejte se, daří se mi, ne, už to nebudu pokoušet, nebudu nic radši říkat navíc a tady vlastně je to na jedno výherce, co, ty krása, to je blbý, tam je hlavně jako hodně klíčovej ten finální seskok, protože vy, když spadnete do té vody, no, tak to nevyhrajete, že jo, to je logický, že aspoň když tady se zasekneme tady o to, tak je to ještě takový docela přijatelný, jo, když pak se zaseknete, nebo když spadnete do té vody, tak to je už jasná prohra a ne, no jasně, já se tady zaseknu úplně, podívejte se. To snad není možný, to prostě snad není možný, já se tady zaseknu úplně dementně. No, ne, to ne. A já jsem druhej, že jo, prohraju tady podle mě všechny peníze, ale tohle to byl další event, no a my se teda půjdeme podívat dál. Dámy a pánové, teď jsme tak trošku odcestovali v čase, protože když natáčím tohleto pokračování samopo videa, tak se nacházíme asi tak o měsíc později, jo, takže jsme se odcestovali do budoucnosti, no a natáčím už z novýho studia, tak doufám, že ten zvuk je lepší, teď jsem si pouštěl ten minulý zvuk a bylo to docela nic moc, tak doufám, že tohle už je super. No a teď tady máme event s názvem Kill Quota, jo, to absolutně netuším, co je, jestli to náhodou není nějaký nový event, takže dám event info, aby jsme zjistili víc o tomhletom eventu. Cílem eventu je sejmout nepřítele. Teď bych chtěl už tady to samopočko vydávat trošku častěji, vy mi napište do komentářů, aspoň poznám, kdo to dokoukal až sem, tak mi napište do komentářů, zda byste měli zájem o samopočko jenom s webkou, nebylo by to teda nějak extrémně sestříhaný, ale prostě bych k tomu zapnul webku a vy byste mě mohli vidět, jo, takže to si myslím, že by mohlo být taky dost zajímavý, mohlo by to oživit tuhle tu sérii a přilákat třeba nový lidi, kteří to ještě neznají, takže mi dejte vědět do komentáře, co si o tom myslíte. Já vím, že cílem tady toho videa mělo být dát event za čím dál tím víc peněz, dokud nevyhraju nějaký event, ale to nevím, jestli si úplně pamatuju, kolik jsme dávali tu poslední částku, takže jsem se rozhodl, že po tomhle eventu dám event za 100 000 dolarů a jsem opravdu zvědavý, jestli se někdo připojí. Pokud ano, bude to dost zajímavý a máme se jim prostě nepřítele, což je klasický asi deathmatch a pojď ty kráso, kill quota, dobře, radši budeme zdrhat, přece jenom nechceme, tak tam byla normálně armáda našich nepřátel, ajajajaj. Wow, to je docela jako náročný, přece jenom je tady malinko zmatek, ale tady tomu borcovi chci dát úplně totálně naší do hlavy. Ježišmarja, to možná znělo malinko moc nenávistně, ale nebojte se, jsem psychicky úplně v pořádku. Tak, pojďme na to, tak trošku mu ještě našijeme, ne, nenašijeme mu, a sakra, jdou tady po nás. Hele, tahle ta mapa, já nevím, jestli jste někdo hráli COD 2, ale normálně připomíná, jak ona se to tam, ta mapa jmenovala, ne Burgundy, ne, to byla zase jiná, ale prostě pokud jste někdo hrál COD 2 a něco vám tohle to připomíná, tak mi to napište pod video. Ajajajajaj, to není vůbec dobrý, takže vy když někoho zabijete, tak nejspíš dostanete brokovnici, ale kámo, nech mě bejt, to je jak sup, ne, tak to není dobrý. Au, moje životy, a jsem mrtvej, ok, tak tenhle ten event jsem bohužel nevyhrál, jak taky jinak, atlet nikdy snad nevyhraje žádný event, a když vyhraje, tak je to s dávkou toho štěstí. No ale počkáme, až skončí tenhle event a já pak dám ten event za 100 000, jo, tak jsem fakt zvědavej, ten už musíme vyhrát, pokud ho nevyhrajeme, budu dost smutný a taky přijdu o 100 000 dolarů, ježiši Kriste. Ok, vytvořil jsem event za 80 000 dolarů a hned se tady připojilo asi 8 hráčů, takže to bylo dost překvapivý, možná 80 000 není zase tolik, ale nevím, za 100 000 jsem to nakonec nedal, protože přece jenom, no, nevím, no, prostě jsem chtěl trošku ještě šetřit naše dolárky, nechceme zase o ně přijít. Za 10 vteřin startujeme a hrajeme o milion
1 200 000, ano, slyšíte správně, o 1 200 000 dolarů tady v samopočku, takže pojďme rovnou na to a startujeme za 3, 2, 1, jsem ve videu S, no to seš ve videu, to máš pravdu, tak ok, počkejte, ne, a už nám utíkají, tohle to není dobrý, lidi, tohle to vůbec není dobrý, musíme to pušovat trošku, musíme to fakt pušovat a ne, jak jsem to mohl, cože, já jsem to prohrál hned na začátku, tak to ne, Ježíši Kriste, jak jsme mohli, právě jsme prohráli 80 000 asi za 5 vteřin, já jsem se strašně, já vždycky strašně zazmatkuju a úplně jsem to neodhadnul, takže dobře, přišli jsme o 80 000 dolarů a teď mám na vás osudovou otázku, dámy a pánové, pokud chcete, aby jsme v příštím videu zase pokračovali tady vlastně s tímhletím narůstáním té ceny. Já nevím, vy možná do eventu můžete dát maximálně 100 000 dolarů, to si nejsem úplně jistý, ale pokud byste chtěli, aby jsme zase soutěžili v eventech, tak mi to rozhodně napište do komentáře, já se na to podívám a hned zítra vám vydám nový video. Mějte se krásně a čau.